Proslulá influencerka. A my všichni máme na jazyku jedinou otázku. Proč? Čím si myslíš, Adelko, že by si zrovna ty mohla být přínosem pro partičku? No já si myslím tím, jakoby, jak hlavně na tom internetu jsem hlavně ten bizarek, prostě jako dokážu se udělat tu srandu a i na mě jsou ty hlášky a tohle. Jo? Mm-hmm. Jakou hlášku třeba na sebe si slyšela v poslední nějakou jakože aktuální? Tak třeba jestli mojí palici upadla už hlava. Jestli tvojí palici upadla hlava? Počkej, může palici upadnout hlava? No, protože já jsem měla první panenku a ty upadla hlava, mě tam nešla venda. Jo, panence, já jsem rozuměl, tý palici upadla. Ne, palence. Jo, panence, proto mě to se zaraz, jak může palici upadnout hlava, že jo? S jakýma pocitama půjdeš před porotu? Jsem hrozně nervózní. Jsi nervózní hrozně. Hele, ale je to improvizace, prakticky v improvizaci. Cokoliv uděláš, je dobře. Jo? Jasně. Tak se drž. Zlom vás. Děkuju. Ať se ti podaří, co se podařit má. A zluboka dejkej. Dobře, děkuju. Jo? Tak snad nikomu během Adelčina vystoupení neupadne hlava. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si pro vás připravila pár vtipů. Tak já tady mám nejdřív dvě hádanky, tak ty řeknu rychle. Tak tady mám. Víte, co dělá náměsíčná osoba, když bouchá hlavou o skříň? Myslí si, že tam jsou dveře do jiné dimenze. A pak tady mám ještě jednu hádanku. Proč se blondýnka usmívá, když je venku bouřka? Myslí si, že ji někdo z dálky fotí. A ty tady mám teda pár těch vtípků. No. Venku je už takové horko, že místo opalovacího krému používám grilovací koření. No, to je dobrý. Kočka říká praseti, prase, já znám tvůj osud, prase odpoví. Ty jsi četla můj horoskop, kočka odpoví. Ne, ale kuchařku. Jako se zasměje vždycky. Tak a teď pak tady mám poslední vtip. Jede blondýna v autě a po cestě narazí do stromu. Odpoví, stromečku, promiň, ale já na tebe troubila. Tak to bylo takových pár vtipů. To je strašně milé, jak se na to zasmějete sama. To je obrovské. Tak já si dokážu i za sebe udělat doma srandu. No? Fakt? Já to mám takhle taky z toho. Doma se děláte ze sebe srandu? No ne, ale já si povím vtip. Tak vypadá doma, že si ze sebe jako... Ne, já si povím vtip a já se nejlepší na něm zasmějím. Jo, to má Richard taky. To já mám taky tohle. No. To jsme zlatý povahy. No. No Adelko, já si myslím, že pro nás se nehodíte. Jasně, že jste moc milá. A mám strach zkoušet cokoliv dál s vámi, protože by se to mohlo obrátit proti vám. Jasně. Adelko, děkujem, věnuj se tomu, čemu se věnuješ, děláš to dobře a ať se ti daří v životě. Ahoj, děkujem. Děkuju. Dobrý, ahoj. Jsem silnější.